Ahoj, tady je Radžniš. Já vás srdečně zdravím u kafička. No a u kafička tady použiju karty Padlí anděle. Je to takové pohodové věštění. Nic náročného. Já jsem se ještě nemdíval, abych něco nesplet. Tak, kafičko mám připravený. Je to takový karo se zajícem. Jedna lžička rozpustný kávy. Nevím, co vy máte. Tohle je moje dnešní varianta. Musím se napít, mám na to chuť. Mňam, mňam. Tak. A uvidíme. Tak, o čem by to dneska mělo být? Co říkáte? O čem by to dneska mělo být? Tak tady ta karta zůstala. O čem by to mělo být? Volodě. Od čeho odvracíme zrak? Sami od sebe, tedy něco předstíráme. Předstíráme, abychom se nějakým způsobem chránili a zároveň bychom strhli na sebe pozornost. Tak, kde na sebe chceme strhnout pozornost? Kde hrajeme nějaké drama nebo komedii? A proč? Co je naším cílem? No, chceme být hezčí, no. Stan, Padlý anděl Stan je velmi krásný, má krásné oči. Duchem dobrodruh, cestovatel. No jo, už tomu rozumím. My hrajeme to drama proto, abychom získali právě jeho pozornost. Právě toho jednoho konkrétního člověka. Právě toho jednoho konkrétního člověka. A tak jak Volodě stojí zády ke Stanovi, tak vlastně házíme nevšímáka. Jakmile získáme tu pozornost, tak hned naordinujeme nevšímáka. Přestaneme si ho všímat. To určitě znáte, ne? Takový způsob, jako jak získat pozornost. Házet nevšímáka. No, čím jiným to nahradit? Čím by šlo nahradit tohleto drama a nevšímání? Ano, to mi přijde, že k tomu Stanovi víc pasuje. Jako je potřeba uvěřit ve svoji vlastní krásu, ve svoji vlastní dokonalost, ve svoji vlastní přitažlivost. A já potřebuji mít rád sám sebe, potřebuji promlouvat srdce k srdci. Máme tady dvě srdce, takhle krásně naproti sobě. Tadyhle má Volodě tři srdce. Aha, on neví, koho by si měl vybrat. Jemu jde o uspokojení svých potřeb. Takže od jednoho žádá, aby mu věnoval pozornost. Třeba v práci od druhého žádá pozornost, aby mohl kňourat. Od třetího žádá pozornost, aby byl zajímavější ve společnosti. A tady se potkávají dvě stejné kvality. Dvě stejné kvality ještě neznamená dva stejní lidé, ale je to energie srdeční. Tady já už prostě nemám prostor pro to něco předstírat, něco hrát. Já v tom cítím, že třeba ten Veno je takový jako stydlivější vůči tomu Stanovi. Jo? Ale když byste je postavili vedle sebe, tak to neuvidíte. Zajímavé je, že Volodě má v tom jednom srdci ty tečky, jako jsou ty tečky tady za Venem. To znamená, že Veno umí být velmi společenský. A dokáže být ve společnosti ticho. Nemusí něco za každou cenu říkat. Nemusí za každou cenu být zajímavý. Může být ticho, může stát v koutě a může jenom pozorovat. Stejně si ho ten Stan všimne. Protože srdce hledá srdce. Já u toho Volodě mám jako, že představuje spíš takové ego aspekty.
To ještě neznamená, že každého voloďu, kterého v životě potkáte, je takový. Jo, to asi jsou padlí anděle. No dobře. Co by se teda dalo čekat, když... Co máme ještě vědět? Bastian, vyrazit na cestu. Iveno vyrazí na cestu. Možná, že díky tomu, že potká toho Stana, možná, že to je ten cestovatel dobrodruh, tak možná Iveno získá víc odvahy pro nějaký osobní dobrodružství. Proto objevovat svět. Možná by jinak byl doma zalezlý. Možná, že ten Volodia je až příliš zalezlý doma. Je mezi čtyřma stěnama. A já myslím, že by to zvládnul i se zrcadlem si to drama zahrát. Vyzkoušet si, jestli umí dost dobře brečet, aby na sebe strhnul pozornost. A vyzkoušet si, jestli umí dobře zahrát vztek, lež. Možná, že je až příliš zavřený ve svém světě. A možná právě ten Venom může vyrazit ven za nějakým dobrodružstvím, jako ten Bastian. Ta fantazie bude v něčem jiném. A nebude v nějakých vnitřních představách. Ta fantazie bude na vnějších věcech. Jakože vnější věci budou spouštět moji fantazii, ne že já budu v nějakých bludech žít doma. No a lékem pro Volodiu je Serge, tedy setkání s někým, kdo je úplně stejný. Serge to je chodící výbušnina. Toho se někde dotknete a on začne jančit, protože jste se ho dotkli na nějakém citlivém místě. A to neznamená, že by Volodia nebo Serge byli zlí lidi, to nechci říct. Nebo to jsou nějaké aspekty, které zrovna víc vyplynuly na povrch. V každém případě lékem pro Volodiu může být Serge, setkání zase s někým stejným. Jo, jako Veno se tady setkává se Stanem, tak Volodia se setkává se Sergem. A možná, že se Volodiovi udělá trošku špatně, když uvidí někoho, kdo to dělá jako on. Možná, že se ale jeden od druhého něčemu naučí. Trošku mi chodí, jako když ta páska, kterou má ten Volodia přes oči, tady stoupá jako svatozář nad Sergovu hlavu, že vlastně potřebuje nejdřív odstranit tu pásku z očí. Možná, že Volodia si potřebuje připustit, že má nějaká zranění, že něco někomu neodpustil. Že toho je pravděpodobně hodně, že ho to až tak ovlivňuje v tom každodenním životě. Serge musí přijmout svoji odlišnost. Jedno křídlo má chlupaté, druhé má, řekněme, oholené. Musí přijmout svoji odlišnost, tedy Volodia ji musí přijmout taky. Dobře, a závěrem kolo štěstí. Jsme to my. Jsme to my, kdo určuje, jak to bude. To kolo štěstí v padlých andělech vypadá jak vykřičený dům. Padlí anděle se předvádí v okně, nabízejí se a okolnímu světu. Možná, že to je problém Volodi a Sergeho, že až příliš uvízli ve světě forem a předvádějí se tomu světu, aby je někdo ocenil. Kdyby to bylo jejich povolání, kdyby to byli herci, ku příkladu, tak to je v pořádku, ale oni nejsou. Takže pokud tu poslouchá herec, hraj si na jevišti, nehraj v životě. Není potřeba se prodávat v životě. V životě můžeš být ve svém srdci a přitáhneš si to, co potřebuješ. Tak jo. A já se budu těšit příště.